Tak já u nás opět vítám Verču. Ahoj, namaste. A tentokrát jsem si tě pozval, abys nám pověděla o našem novém kurzu Bonjour. Tak jestli bys nám ho mohla přiblížit. Bonjour Family je přesně ten název a taky to krásný vznikol jako jinak, prostě v kaviarni, tam vznikají nejlepší nápady a vymysleli jsme to s Terkou. Jsme vo veku, krásnou veku, kedy většina z našich kamarátiek děti, ale oni vidí ty naše životy, vidí a prostě stále, jak super vyzeráme, jogujeme, surfujeme, celý tiež, ale čo s deťmi? Takže vznikol tam ten nápad, že zorganizovat to, aby mohli aj ty maminy, aj otickovia si zajogovat, zasurfovat, a o ty děti bylo postarané. A proč zrovna ta destinace Francie? Destinace Francie hlavně kvůli tomu, že je to blízko, protože samozřejmě s dětičkami cestovat je náročné a někdo chce jít s autem, někdo je v pohodě s autobusem, někdo chce letět a ta Francie toto všechno dovoluje. Je tam možnost přiletět, požičat si auto, je tam možnost iba přiletět, my se o vás potom postaráme, takže myslím, že za nás jednoznačně jsme se shodli, že je to krajina. A kdy se můžeme těšit na tyhle kurzy? Úplně skvělý čas a je to konec júna. Je plně prázdný. Těšíme se. Je to úplně ideálné a naozaj je tam krásné zázemě. Je tam o děti perfektně postarané. Máme kvalifikovaný dozor, úžasnou učitelku z mateřské školky a je tam krásný priestor aj pre väčšie děti. Ihriska, brouzdališťa, pláž krásná, krásný jakoby bazén, pri kterém jogujeme, ne? Takže každý si tam najde to svoje. To ubytování, to zázemí je opravdu pro děti, pro dospělí, každý si tam najde své vyžití. Proto jsme to tak vybrali, naozaj za mě úplně skvělé pro rodinu. A je to kousek od oceánu. Přesně tak. A oddychnu si. Myslím si, že právě rodiči asi vědí lepšie, že někdy je to naozaj náročné a nemají čas jeden na druhého a tu je ta možnost, že o děti je super postarané a můžu chvíli a nějakou tu aktivitu jako sdílet spolu. Dobře, tak to byla Verča. Děkujeme. Namaste, bonjour, těšíme se.